Dobré, zatočme klapko, můžeme jíst. Ano, poprosím klid, tiše, kamera. Beží. 28G, jedna po třetě. Akce. Tak to chci vidět. Kdo ty dvě hlavy naučí chodit na záchod a lítat jedním směrem. To bude bum, bum a konec. Dva jazyky. Stop. Oba. Zopakujeme u těba. Oba, ano? A hněď, jako oba jazyky, hněď musíš reagovat, ano? Oba jazyky. Dajme trošku dýmu a můžeme jít z ostru. Ano. Miro, málo ty dnu tam nemáš. Půj.